rádi přátelé, příznivci Nové naděje. Spousta příběhů nás nenechává chladnými, ale samozřejmě vybrat můžeme vždycky jenom jeden pro další týden. A ten týden nastává, protože jsme přijeli k Pelhřimovu, konkrétně do Rynárce, a čeká nás báječná rodina, což říkám vždycky, protože všichni lidi jsou pro nás příjemní, báječní a skvělí. Ale důležitý je, že tato rodina má kromě Teresky, 15-leté slečny, taky dva kluky. A to Víťu a Fandu, dvojčata. Tak pojďme se za nimi podívat. Vítek a Fanda jsou 14-letí kluci, kteří se kvůli extrémně předčasnému příchodu na svět potýkají s dětskou mozkovou obrnou. Jsou těžce zdravotně postižení, mají spousty zdravotních komplikací, nechodí, neumí kousat, mají poruchu zraku, sluchu, trávení, dýchání, psychické problémy, mají růstové problémy a nyní ještě problémy spojené s dospíváním. Přátelé, kamarádi, příznivci Nové naděje, už jsme doma. Už jsme doma, tedy doma u vás. My jsme si to tak nějak přivlastnili trošku, protože u vás doma je hezky. Martina maminka, Fanda tatínek, fanoušek, Víťa. Ahoj, kluci. Ahoj. Tak teda vám to jde úplně na jedničku, jako. Víťo, těšil ses na to, že budeme natáčet? Jo. Yeah. A ty taky, Fando, se stěš? Yeah. Fakt? Já. Oni to nevěděli. Myslím. A kdo se bál nejvíc, mamka nebo taťka? Mamka. Tak je to jasný. Kluci jsou dvojčata, ale my se vrátíme o kousíček zpátky. Převahu mají většinou maminky v tom mluvení. To neznamená, ale že tě to, Fando, nečeká, ale přece jenom. První je Tereska. Uh-huh. Tereska je 15-letá slečna. Uh-huh. 16. Skoro už. Jo. Jo, jo, my stárnem, to tak je. A děti nám stárnou tak. Plno letos se líbí. Ano. Jak to bylo s váma dvěma vlastně? Jako rodinná love story, svatba, plánovaný dítě? Takový hodně rychlý to bylo, ale my jsme se na sebe počkali a pak to šlo tak jako hodně rychle, ráz na ráz. Ale mělo to tak být. Tereska byla plánovaná? Nebo jo, fakt? Ano, takže ano. Jste ty šťastní, kteří si naplánovali dítě jako rodinu a nemuseli se brát. Svatba byla už... To bylo s Tereskou. Už svatba byla už s Tereskou v říše, ale byla naplánovaná. Tak to je super, to je hezký. No a když vezmu, rok se s rokem sešel vlastně, se dá říct, a další těhotenství. Mm. A teď mi řekni, protože vím, že to těhotenství, Martino, neskončilo jenom u dvou kluků. Mm. Pojďme se vůbec dostat do té fáze, kdy ses dozvěděla, že dětí bude tolik. No, bylo to takový hodně překvapivý, jakože trvalo pár dní, než jsme se s tím srovnali, když pan doktor řekl, že tam jsou tři miminka vidět na snímku. Ale když jsme potom šli na další ultrazvuk, tak už říkala, že už tam miminko není to třetí. Takže ve dvou a půl měsících vlastně, jako, ono se to nějak jmenuje, lékaři mají proto nějaký termín, ale já si to nevybavím. Ale miminko jakoby zaniklo, to třetí. No. A zůstaly dvě silnější. Jo. Ale a narodili se kluci. Ano. Narodili se kluci, narodil se Fanda, narodil se Víťa. Hodně brzo, no. Co to je hodně brzo? My jsme zvyklí na miminka do dlaně, ale... ale... 25. týdnu, takže... Opravdu do dlaně ze vším všudy. 740 gramů měli, no. Co to udělalo s váma? Protože to je zkušenost, se kterou se člověk do té doby asi nesetkal, četl o ní, možná slýchával. Vůbec. Jako nedonošený, mi třeba přišlo o měsíc dřív, jakože termín nedonošený miminko, ale tohle vůbec, no. To je, jako, to je na jiné planetě úplně jako člověk. No. Měli jste strach? Ne. Jako oni, ty miminka, když jsme je uviděli, byli malinký, ale já jsem prostě žila s tím pocitem, že se v tom inkubátoru v uvozovkách dopečou a bude to normálně zase v uvozovkách, že jo, jako, co je normálně, ale že prostě budou zdraví a budeme fungovat. Že to bude, jako všechny rodiny mají zdraví děti a tak. Nenapadlo mě ani jako, i když přesto, že říkali doktoři, že tohle, tak mě nenapadlo, že to bude... Takhle, jak to je teď. No. Takže jsem ten strach neměla tu chvíli. Kdy se dostavila ta první informace, že bude všechno jinak? To nebylo tak, to bylo postupně. Tak to jako řekl neurolog tohle, očař řekl tohle, ale nemusí to tak být. Oni jako
Nikdo neřekl definitivní verzi, která bude vlastně fungovat. Jenom postupně připravovali na možnosti, které nastanou. Protože řekli třeba, jako, že atrofuje, to jsou takový termíny, atrofuje mozek, že prostě ten mozek má jako jinou strukturu než zdravý mozek. Ale to byly termíny, které nám nic neříkali, takže my jsme si nedokázali představit, co to způsobí. Mm. Jakože třeba teď má tíky fanoušek, co do budoucna, co to bude dělat, nebo jak se to bude projevovat. Prostě byl takový fakt, jako člověk žil takový, to přijde v jiném světě, že prostě ty doktoři to na nás valili, protože Vítek měl krvácení do mozku, Fanda měl epileptický záchvaty, výkyvy tlaku a prostě a jelo to. A pak mi třeba řekli, že dospělý člověk by nevydržel to, co oni za ty 3 měsíce na té neonatologii v těch Budějovicích, kolik měli léků, terapii, ošetření, že dospělý člověk by to nevydržel. A kluci to zvládli. Že mají hroznou vůli jako žít, mi řekli doktoři tam, no. Že to je jako neobvyklý, a ještě že to je neobvyklý u kluku. Že třeba holčičky mají jako jinou vůli žít. Mm-hmm. A ty klučci to tam často jako vzdávají, že naši se hrozně drží života. My tenkrát doktor, tam primář mi to tam řekl, no. Možná je to taky dobře, že jsou dva, že se tak nějak drží navzájem. Ono se říká u dvojčat, že to ale, tak je. Nebylo to tak. Nebylo to tak, až v pozdějším věku vlastně. Jo, jako by začali druhý registrovat. No. Mm-hmm. Ale jsou šikovní. Kluci, jste šikovní. No, musím říct, máte jedničku. Takhle. Tak jako ve škole vám dávají vám známky ve škole vůbec, když chodíte? Dostáváte jedničky nebo dostáváte jenom nějakou pochvalu? Jedničky? Panušku taky. Taky dostáváš jedničky? Yeah. Jo. Tak jo, tak to je nejlepší. Tak to máte asi po tátovi. No. To bych neřekl. Kolik máte telefonní číslo? Kolik mám telefonní číslo? Jo? To, kdybych řekl telefonní číslo, tak by mi potom každý telefonoval. Já ti to potom řeknu tajně, jo? Maminka moje telefonní číslo má. Řeknu ti začátek, jo? 733. Mhm. Tak. A já vím, že ty si všechno pamatuješ. To říkala maminka, že si všechno budeš pamatovat a potom ti budeš pořád říkat. Jo. A kolik máme číslo auta? Tak. Kolik máme číslo auta? Tak to si nepamatuju. Málo 8 kdo. 8 a nevím. Zbytek to nevím. Málo kdo, ale... 733. Už si to pamatuje. 733. A zbytek ti teďka neříknu, protože... by se to museli. Nic proti vám, ale přece jenom chci si hránit to soukromí. Teďka žijete vlastně už takovým běžným životem. To slovo běžný, já ho dávám do těch pomyslných zajetým uvozovek. Ano, zajetým, to je to správný, ten správný výraz. Co je nejtěžší? Co je nejtěžší pro vás v tom zajetým životě, Fando? Co na to říct? Je to od rána do večera prostě musíš pod ty kluky starat se, jezdit do školy, ze školy. Ono je to 40 kilometrů tam, 40 kilometrů zpátky. Jsme dojí hlavy do školy, máme specky. Vůbec nebudu přemýšlet o tom, kolik stojí dneska benzín, nafta. A nechodíme, jako nemůžeme chodit do práce. Nechodíme do práce někdo. Je to tak, jakože u nás je to tak, že jeden den dobře a druhý den už jsme v nemocnici a jako není možný prostě. Není ani možný plánovat vlastně pořádně. Ano, ne. Když si člověk něco naplánuje, neznamená, že to tak bude. Ne, že si naplánujete výlet vůbec, na sobotu a že se, ano. Že se vlastně uskuteční. Bude vytiknul velký problémy se šantem, že má zavedený šant. Takže s tím jsme bojovali hodně před rokem. To nebyly pěkný chvíle. Řekněte mi vůbec, nebo Martino, ty mi řekni, co vlastně kluky teď trápí nejvíc, protože ono toho je nabalenýho víc. Jo, no. Je, ale oni za poslední 2 roky hodně vyrostli, jakože dospívají a jak se jim jakoby přichází puberta, tak psychický problémy hodně. A teď teda úplně nejvíc aktuální problém, jakože zuby, že se Vítkovi začaly sypat zuby, úplně rozpadat a už má druhý zuby a před rokem byl na operaci, kde mu jich polovinu vyndali i těch druhých a já se nedokážu furt smířit s tím, že by byl úplně, protože mi doktorka řekla, že se to nedá jinak řešit, že mu všechny zuby vytrhají. Že bude už teďkon bez zubů a není jako řešení pro tyhle děti u nás jako v zemi přes klasické zdravotnictví a přes kamarádku jsem se dostala na soukromou kliniku do Benešova, kde jsou schopní mu ty zuby jakoby dostavět kompozitami, jako dělají nám dospělým. A že mu ty zuby aspoň pár let ještě vydrží, že prostě nebude úplně jako ta pusa prázdná, protože protézy nedělají, ale hrozně to, že ta pusa bere bez zubu, tak nám vysvětlila fyzioterapeutka, že to má na celou posturu těla hrozně jako velký vliv na páteř a na orgány.
A tady paní doktorka je ochotná nám to jakoby opravit, nebo Vítkovi opravit ty zuby, ale ta částka je prostě úplně... Řekni mi tu částku. Minimálně 20 tisíc. Je to u Vítka jenom, ale budeme to dávat i Fandovi, no. A, jasně. Ale teď prostě aktuálně je to u Vítka úplně, to hoří, jako ty zuby, no. Víš, já si říkám, my když děláme novou naději a dělají se sbírky, tak mě už nepřekvapuje, že se vybírá 130 tisíc na rehabilitace, že se vybírá půl milionu nebo milion na auto, který musí být speciálně upravený, že vybíráme peníze na to, aby vůbec mohla fungovat rodina. Ono tady v tom příměru, když řekneš 20 tisíc, já se nechci rouhat, v jedné sbírce je to hrozně málo. Jo, na druhé straně, když si uvědomím, že už je to krát dva, a pak si uvědomím, že kluci potřebují rehabilitace, že do toho je potřeba vozit kluky do školy a když se vyřeší jedna věc, tak se musí řešit další věc, která nastane. Jak se vám zhání peníze? No teď blbě. My máme naštěstí vždycky, já nevím, nám pošlou z nebe někoho, že se objeví jeden člověk a řekne: hele, na co potřebujete, já vám to zaplatím. Nebo... A cizí člověk. Cizí, no. Cizí právě. Co vám dělá radosti zase na druhé straně? Je každý úspěch kluků, každý slovíčko, každá věc, která se podaří, je to odměnou? No to určitě. To jako jo. A společně strávený čas, kdy nemusíme myslet jakože na to, co bude třeba. Dá se myslet na to, co bude, nebo nemyslet na to, co bude? Nedá se na to nemyslet. My třeba teďkom žijeme, protože víte, před dvouma rokama měl těžkou operaci mozku. Žijeme se zbaleným kufrem a jsme furt jako nastartovaný. A že se během chvíle, během krátké doby, třeba 4 hodin dostane stabilní voze záchranka a byli jsme i... Třeba se to stávalo jednou za měsíc, jednou za 14, a prostě bylo to těžký, takže... Ty chvilky, kdy jako na to člověk zapomene, jsou velmi vzácný teď, no. Můžu se tě na něco zeptat? Můžeš. Kdy ty sama si odpočineš? Teď jako nemyslím, při čom? Při jaký aktivitě? Úplně kdy vypneš. V zahradě. Fakt, zahrada. Když rejpu do záhonu. To znamená od jara do podzimu relativně. Já se tam nedostanu. Jako fakt to jsou chvilky, to jsou hodinové chvilky, kdy já se utrhnu na tu zahradu a rychle něco honem podělám a... No. Tak je výhoda, že tady máme babičku. Určitě, zatím no, ještě. Že zavoláme a přijde. A přijde. Oni kluci totiž mají tak jako režim udělaný, takže se naobědvají a pak jdou na 2 hodiny na siestu. Jako my říkáme na siestu, že leží v posteli chvilku a pak jim babička přečte knížku a dá jim svačnu. To je super. Jo, jo. Takže to je čas, kdy vy dva můžete jakože vypnout. Jo, můžeme si většinou si jako jdem lehnout, že jdeme prostě odpočinout. No, jinak to nejdete od rána do večera. Když je energie, tak vypadneme na zahradu. Tři děti. Tereska, dva kluci, když nepočítáme toho, který odešel, protože by to třeba ani nezvládl, možná to tak opravdu mělo být. Vím, že měl svoje jméno, ty jsi mi to říkal, že jsem měl jmenovat Honza. Hanzík, ne? Nebo my mu tak říkáme. Jako, když jo, ale je hezký, že to tak prostě jakože funguje. Měli jste vy dva někdy ten svůj život složitej, že jste přemýšleli o tom, jestli to zvládnete, jestli to nezvládnete? Jakože spolu mě dva? Tak. Já ne. Vůbec. Co ty, táto? Já taky ne. Jsme prostě Takže tě řadíme k těm tatínkům z medailí, z metálem, ze Svatozáří. Září. Je. To nevím, to musí říct někdo. Říkám to já. Říkám to, já. Jakou mám adresu? Já ti řeknu jenom město, jo? Kousek od Kutné hory. Hmm. Tak. A potom se zeptáš. Až pojedete na výlet někdy, tak se můžete zastavit. Za pejskama. To tam budeme asi příští týden už. teď jsem vám to zavařil. Nevadí, máte další výlet a třeba bude levnější na ta příští týden. Co, Panošku? Já kebe. Já kebe boko, pojedu kebe boko. Pojedeš okolo, jo? A fakt jako kolem nás, jakože někde? Kolem našeho domu? Myslíš? Jo. A poznáš to, že tam budeš potom? Jo, Fando? No tak jo, tak když to poznáš, tak potom musíš říct tátovi, ať zatroubí a mě vyleze. Přivezem bezlepkový koláče. Tak, bezlepkový koláče, správně.
Já jsem skončil u té Svatozáře, ale já to říkám opravdu, protože vlastně, když potom funguje taková ta partnerská podpora, tak je to vlastně v mnoha ohledech snazší. Říkám to hlavně i z toho důvodu, když jste oba doma, jestli nastává určitá ponorka, nebo jestli na to není čas, třeba tady na ty věci. Je to běžný, běžný život. Ano. Běžný život. Už je to 13 let prostě, no to jako nejde vydržet jakoby v klidu. Je to fakt někdy náročný. Martino, máte nějaký prognózy, co vás, já jsem tě teďka úplně přešel, jakože si viděl něco říkat, protože se ptám maminky, ale máte nějaký prognózy, na co si máte dávat pozor, nebo co byste neměli podnikat, co byste neměli dělat, co vás čeká? Jako skoukala, nebo, tak, nebo nechávají tomu všichni volný průběh? Myslím si, že ne, že nikdo neví, jak se to bude jakoby dál vyvíjet. Oni prostě udělají vždycky kontrolu v tom aktuálním stavu, jako doktoři, a ne, jako neřeší to nikdo dál. Neřeší nikdo prognozu toto by ne, mělo, ne, vůbec tak. Ne. Když tam není nějaká jakoby, třeba epilepsie nebo něco takového, oni to prostě neřeší. To jako, no. Když vezmu ten stav, který teďka je, vy jste se s ním naučili žít. To je prostě věc, která je na vás dvou, na nikom jiným. To je prostě podstata. Je něco, co jste si museli z toho svého života, teď řeknu slovo ukrást, ale jenom v tom smyslu, že vlastně kluci si myslím, že vám dělají radost, že vlastně předčili očekávání v mnoha ohledech. Jo. Asi by to takhle nebylo, kdyby byli někde v ústavu, třeba řeknu. Asi by nebyli tak, jak jsou dneska. Jako je zatím spoustu práce a odříkání. Jakože my nemáme rodinný život, téměř žádný. Nemáme partnerský život, téměř žádný. Protože manžel spí s klukama, já spím dole a jsem jakože v pohotovostním stavu. Když potřeba něco, tak jdu, nebo Tereska v noci. Jsme takový jakože ve svojí bublině. Sami pro sebe. My jsme jako, no. Takže my nemáme za babičky, čas ani, když za babičky, no určitě. Babičky pomáhají hodně. Že jakoby od společenského života jsme odříznutí, protože my nemáme šanci jít spolu někam. Nejde. Buď jde jeden nebo druhý. S Tereskou to je velmi, velmi vzácný, když jako jdeme oba dva s Tereskou. Buď jde jeden nebo druhý. To bylo, ale co tě trápí? Nevím, je toho moc. Já jsem jako životní pesimista, já furt přemýšlím do budoucna, aby jsme... Nesmíš. No, aby jsme nesmíš, teď podívej se, ta realita, přes to všechno, co se přihodilo, co se stalo, a já teďka říkám sám za sebe, my když jsme přišli s klukama a viděli jsme tady kluky, jak tady sedí, jak nás pozdraví, jak vlastně fungují, přečilo to naše očekávání, to musím říct. Na druhé straně, když si člověk přečte ten příběh, tak očekává úplně něco jiného. A řeknu to na rovinu, očekávám dva kluky, kteří vůbec nevnímají to okolí tak, jak funguje, tak, jak to prožívají. Vy tady kolem sebe máte zvířátka, máte tady dobrou energii. Kluci jsou dobří, jste šikovní kluci, musím vás pochválit. Že můžeme zítra třeba zavolat? No jasně, můžeme zítra zavolat, klidně. Třeba v půl pátý večer. Tak to jo. Ty mi zavoláš sám? Ne, ty mi zavoláš, protože budeš mít to telefonní číslo, jo? Taky mi zavoláš. Tak maminka to dá na hlas hezky a budete volat všichni. On je to, no. Máme o zábavu postaraný. Víme, jaký máme večery teďka náplně. Ano, ano. Tak jsem kluci zvědavý, jestli se nebudete stydět, teda jestli to zvládnete, protože ona sebe stydět maminka určitě. No, oni vůbec jako to. Se nebudou stydět. Ne. Dalo by se povídat strašně dlouho, ale samozřejmě ten příběh je o tom, co je podstatou.
všichni si můžou přečíst všechny ty potřeby, které potřebujete. My jsme chtěli, aby to bylo hmatatelně prokazatelné, jak fungujete, jak žijete, jací jste. Za sebe, za nás vám přeju, ať je ten život snazší. Díky dobrým lidem, ať se těch dobrých andělů, kteří vždycky spadnou z nebe, tak ať se jich najde vždycky hodně ve chvíli, kdy je potřebujete. Teď už se dívám taky na vás, protože mezi ty lidi s dobrým srdcem, mezi ty anděly můžete patřit i vy. A já vím, že mnozí patříte. A zase zopakuju to, co jsem říkal několikrát. Každá 10 koruna, když se potká s tou další, tak už jsou 2. Když se jich potká 10, už je to 100, je to bezvadný a každá 100 pomáhá. A zároveň taky pomáhají vaše sdělení, vaše přání, vaše prosby, které můžete pod tímto příběhem na YouTube napsat, protože Martina Fanda si je přečtou, nakonec je přečtou i klukům a ti budou rádi. A ten příběh sdílejte. Sdílejte mezi spoustu lidí, kteří můžou pomoci. Děkuju vám za ně. Tvá nová nádej neusíná, nejde spát. Tvá nová nádej je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová nádej tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.